stále oblíbená a kvalitní technika Honda Civic VTI. V rámci třídy 9 jim patří třetí místo, byť tedy v tom celkovém pořadí jsou až vzadu, ale těch posadek tam bylo více, to znamená, udělují se poháry za všechny tři ty pódiové umístění. Máme tady asi ještě 6-7 vozidel a pak přijdou historie.